Že mi umírá moje srdce, ne? Ty pecka, pičo. Takže jak bude dobré, ty pičo, nám rozeberou hřebíky, to. Do sběrny odnesou tyčky ze stánu, pičo. Ty máš důral, pičo, hej, to máš jak hliník, bracho, hej, to máš 7 korun za kilo, nebo kolik, pičo. Aj víc. Aj víc, kolikrát. Piča, neumím ty písničky, jak ty to je mrzí. Ty mrzí, ty pičo, si by se jednou narodil se to naučí, že? To No. nechci zase rozlučit, že? To zase radši oželíš to, že? To oželím, pičo. No, pojď. Hej, ty mu to dáš, pojď. Kurva, ty to dostaneš za šutr, ty kurva. A mu řekneš, pojď. Ne, vyscaný fotr, hej, fotr, pičo. To je přísahám, že De Niro. No ne, Fotr je lotr, ne? Je to pornoherec, vole. hej, že to je o tobě na to natočené ten. Fotr je lotr. Viděl jsi komedie, ne? A víš, No, to je on, ne? Gábo, ty jsi to viděl? Já mám cukle, more. Metukilačo, more miro i loro. To je škoda vidět, hezký dvoj hlas, vole. Dneska už, hele, pozor, hele. Dneska už jsou ti cigáni, ti mladí a tady toto. Oni už neumí ani cigánsky, kurva. Neumí, Ne? No normálně tak jsou zdegradovaní to Českou republiku, toto. Rodiče teď už spíš mluví česky. Oni se cigánsky akorát hadají. Tak jak tata se hadal s mámou, ne? Oni se nahádali česky, píčo. Oni se hádali maďarsky, píčo. Víš, že to neslyšíme? To je ono, pičo. Já jsem byl na poruše, cigáni předsvakali drasy, jsem přišel a říkám, hej, Machul Jarman! Meno Janov, more, Meno Janov! On, jak myslíte, pane, můj tatínek byl Čech, já neumím romsky. No, Meno Janov! Ti řekne Meno Janov, jakože nerozumí, ne? Meno Janov, pane, Meno Janov! My som Roma, hej! To je jak ti Větnamci, ne? Paní, já tě neumím, je tady krátko. Díky, to přijde za nima, to panky. Pane, nebojte, budu dobrý, oni roztáhnou si. Povolí. Aj skloňovat mi ty kurvy, všetko. Tu nemalé rifle, pane, vy moc tlustý.